Pomalu ale jistě se blížíme k 500 000 odběratelům a jako poděkování za toto neskutečné číslo jsem si pro vás připravil nový merch plus nějakou tu limitku. Takže hoď odběr a zvoneček, ať to můžeme co nejdřív dropnout. Chudý versus bohatý versus ultra bohaté výzva. Legrační situace multidu challenge. Podíváme se opět na, co to má sakra být? Prostě multidu check, jo? Pokud nevíte, co je multidu check, prostě a jednoduše, jsou to prostě český něco jako 5 minutes craft, jo? Akorát, že nedělají stupidní lifehacky, ale dělají stupidní výzvy. A chtěl bych se podívat na tenhle ten typ videí. Chudý versus bohatý versus ultra bohatý a říct vám, proč si tak nějak myslím, že tohle je hrozný hovno, tahle tvorba. Proč si myslím, že tahle tvorba chudý bohatý a ultra bohatý je prostě špatně, kort, když tohle je obsah, který je tvořený pro děti. Možná jsem starý, možná to moc hrotím, jo, je to možný, ale stejně vám k tomu něco málo řeknu, co si myslím. Seznamte se s našimi dnešními hrdinkami. Tohle je Lily. Je chudá. Brokezo! A tohle je Grace. Je bohatá. A teď se seznamte s Monikou. Ta je super bohatá. Vítejte na víze na multidu. Díky. To je tak krásný sen. To je nádhera, jsem tak šťastná. Ojoj, proč jsi tak hlasitý? Už stávám. Oj, kdo mě teďka bude budit? O, co se mi to zdá? Ach ne, proč je musíte budit zrovna teďka? Tomuhle úplně jako... Nerozumím. Já chápu, že tohle to je tvorba pro děti, jo. I když si přečtu ty komentáře, tak tady z těch komentářů dokážu nějak tak poznat, že tyhle ty komentáře napsali děti, že se na to koukají děti. Úplně nerozumím tomu, proč by se měl dětem ukazovat vlastně jako ten řadový rozdíl. Nebo ten ne řadový, jak se to říká? Třídní rozdíl? Nějak tak to je? Rozumíte mi? Chápeš, jakože tahle ta holka je chudá, nebo má méně peněz než jo, ta holka tady, ta Grace, nebo jak se jmenuje, ty vole. Tak žije prostě v bytě, který je, vole, ani nezaházený, vole, maltou, nebo co? Má tam cihly, skříň má z krabice, postel má z krabice, všechno má z krabice, budík má, vole, slepený izolepou, jako... Já nevím, možná jsem fakt divnej, jenom mě osobně tohle to přijde jako hrozně hloupý dělat. A neruš mě ve spánku. Je čas, aby paní Monika stala. Vím, jak moc miluje housle. Myslím, že si bude líbit probouzet se při této hudbě. Oj! Dobré ráno všem! Je čas ta... Oj! No... Moje postýlka se zase rozbila. Budu se muset se vyrobit novou. Já už jsem myslel, že se do toho kýble vysere, ty vole. OK, ale to by bylo reálně vtipný. Ne, nebylo. Nebylo by to vtipný. Důležité je si mít obličej. Dneska bude krásný den. Já nerozumím úplně totiž tomu. Jsou tady věci, které se řeší jako třeba hlavně na školách, jo. Jsou to věci, které jsem tak nějak zažil i decentně já. A to bylo právě to, že se někdo někomu posmívá za to, že třeba, vole, že vypadá jinak, jo. Že má prostě. To se spíš děje jako na soukromých školách, tohleto. Ale samozřejmě je to taky podle toho, jaký hovado zrovna ve škole potkáte, ty vole. Tak se stává a proto školy třeba zavádějí povinně, že žáci musí mít nějaký školní. Jak je to slovo? Školní uniformu. Že prostě všichni žáci se ve škole musí oblíkat stejně. V jedné zemi v Evropě je to kurevsky dobře vymyšlený a tam je to tak, že tam sice žáci nenosí jako uniformy, ale nosí oblečení, který nějak jako neukazuje to, že se máš vlastně líp jak ten druhej. Chápeš? Neukazuješ jako to, že seš o třídu výš.
Což je jako dobrý. A snažíme se proti tomu teda bojovat, logicky, je to prostě špatně. Tak mně přijde blbý, aby prostě se vytvářely videa chudý versus bohatý versus ultrabohatý. A aby se z toho dělala tak nějak jako prdel a zlehčovala se celá ta situace. Já nevím, možná jsem soft. Dneska jsem se konečně vyspala. Musím si vyčistit zuby. Ale nebudu to dělat včerejším krtáčkem. Potřebuju nový. Nachystaný právě na dnešek. OK. Ty vole, ona má 7 kartáčků, kámo. Ta musí být bohatá. Kéž bych měl 7 kartáčků, ty vole. A středa je tady. Takovej waste, kámo, plastu, jebe, děláte si srandu, typický bohatý člověk. Dělá, že mu záleží na planetě, přitom na ní sere. To byl joke. Je taky iPad. Grace, asi jsi mě neslyšela, ale já jsem tě zdravila. Ta mě rozhodně nechá na pokoji. Budu muset tohle nějak pomoct. Díky mému drahému parfému bude vonět jako skutečná princezna. Takže jako já. No a tady máš. O můj bože! Wow, tyjo. Nikdy jsem to krásně nevonila. Wow. Thank you. Děkuju. Wow. Kam se koukáš? To já jsem na to plítvala svůj parfém. Moniko, ty jsi tak krásná. Ale ne, jenom ne ona. Holky, ani já vás nevidím moc ráda. Asistente, rychle mi přineste polštář. To je tak hloupý, jako já chápu, že to je pro děti a děti nebudou prostě jako se zaobírat tím, vole, že jim to přijde stupidní, že jim přijde blbý porovnávat ultrachudýho nějakýho ne ultrachudýho, ale prostě chudou osobu s bohatou osobou. Já nevím, vole, já jsem možná dementní, mně to přijde prostě blbý. Dítě, když se na tohle kouká, tak vole, na to civí takhle. Se jenom na to kouká, protože ho to asi baví. Tady je to paní, to už je lepší. A teď si sedni vedle mě, aby se na mě tyhle dvě kamarádky nevrhly závistí. Ale OK, ukazujou tady takovýto typický, už docela i klišé, a to je prostě to, že bohatý nebo lidi, co mají trošku víc peněz, se vždycky povyšujou na ty, co mají méně peněz, kámo. Přijde mi blbý na tohle téma dělat video a dělat jakože legrační situace, a vlastně ta legrační situace je hlavně ta, že ta chudá holka prostě smrdí a že spí, vole, v baráku, který je celý, vole, jenom z cihel, a že prostě budík má rozsekaný na hovna, a to je ta legrační situace. A legrační situace u těch bohatých lidí tak je jakože to, že jí ráno nezvoní budík, ale hraje jí Stewart, vole, prostě na housle, tato týpka prostě jenom vypne budík na iPhoneu, vole, a má to u prdele. Dost bylo řečí. Raději pište za mnou. 2+2 = 4. Ne, nevěřím, tak to není. Jo, to si nemůžete nechat ujít. Dnes si to všechno zapíšu do svého pěkného zápisníku. Sama jsem se ho vyrobila. Nechápu, proč psát rukou, když existuje iPad. Školy jsou jakože, ne, nemůžete používat elektronické pomůcky, ne, ne, nemůžete používat kalkulačku, kurva, nemůžete. Steve, proč jen tak sedíš? Okamžitě si vytáhni helmu pro virtuální realitu a dělej poznámky slečny Molly. Jo, hned to bude. Tyjo, to je paráda. OK, ale takovýhle poznámky bych si chtěl taky dělat. NGL. To jsou parádní tlačítka. Nastal mi oblíbený moment. Je ten správný čas na test. Finálně, oblíbený moment. Cizí osoby nemají právo být v místnosti během písemky. Takže Moniko. Pane bože, co to je? Co to má být? Co? Kdo se opovážil použít tuhle techniku? Grace, tvůj test známkovat nebudu. Za pokus o podvod dostaneš 5. Ona dokonce dostala 5- VTF. Není fér, to je nespravedlivý. Ty se zasloužíš. Další známku. 5. Haha, máš 5, to se zasloužíš. OK. Slečno Molly, už to mám. Bravo, přesně tak. Lily, ty jsi šikovná. Haha, možná nemám tolik paní sekovy, ale zda jsem to nejchytřejší. Neučila jsem se tak dlouho, jen tak pro nic za nic.
Tak jo. Nebo jako... OK, tohle je zase ale na jednu stranu ukázání docela dobře, jo. Můžeš mít peníze, ale genia, vole, z tebe peníze neudělaj. A to je tak asi, vole, jediná věc, která mě tam přijde docela jako OK. Že to možná nějaký to, vole, moudro asi předá. Má tohle co vůbec předává nějaký moudro, vole? Pravděpodobně ne. Když to vypadá tak, jak to vypadá. I superhrdinové chodí do školy. A ano, taky je to pro ně otrava. Ale nacházejí způsoby, jak se udělat tento čas zábavným. To jsou prostě takový ty videa typu Elza z Ledového království otěhotněla s Among Usem, když, vole, spolu hráli Among Us v reálném světě, Poppy Playtime jim vlezl, vole, do kufru a, vole, nevím. Přesně tyhle ty videa, vole. To jsou videa, které se tváří být jakože pro děti. Asi jsou pro děti, ale jsou to, vole, takový témata, že prostě úplně, vole, chceš, vole, si překousat žíly. Napište mi do komentářů, co si o tomhle myslíte, co si myslíte celkově o tomhle videu, jakože porovnávání chudý versus bohatý versus ultra bohatý, legrační velice, co si o tom myslíte vy. A samozřejmě dejte like, odběr a zvoneček, aby vám neuteklo žádné nové video. Merch najdete na stay12.cz a já se s váma tímto loučím a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky. Zatím, čau. Každý. Nové limitované vánoční mikiny, každý den mám Vánoce a to i v bílé variantě, najdeš jen na stay12.cz.